No tak takhle vypadá sraz BIA 0 a hostů. Tady máme nějaký ty neživý věci. Tady máme metály, které budeme předávat. Potom večer tady trůní jeden stroj v tygřích. No a tady máme to osazenstvo na té pořádné lance. Nejsou tady všichni, je jich tady hromada. Jednoznačně vidíte důkaz na triku. Někteří sportujou, tak máme opuštěný. Tamhle vidíte hromadu Iron Trashe, protože tam zřejmě stahuje porno, tak jsou tam všichni. Tady nerozlučná četa pařmenů s nejnižším efrem, takže tady je vidíte. Přivezli si, neskutečně se vystajlovali, kluci mají všichni stejný sluchátka, takhle to uvidíte. A já už mám angínu, protože na mě tady hučí takový větrák, jo. Takže to je taková zvláštnost, kluci se od toho vůbec nehnou, mají furt nějaký hlášky, jako spotni ho a dej můj a vypni ho, já vůbec nevím, co to znamená, spadni na něj, připadám si já v gay klubu. Tak, tady je ta největší hromada, pánama počínaje, smějou se má. Tohle je člověk, který zřejmě vyhraje nejvyššího člověka na srazu, protože to taky tak vždycky bývá, chlubí se tady garáží, protože má asi 3 tanky teď nově. Tak. A 3 mu chybějí, tady je celá ta skladba Azura, Tiger, který nechybí na žádném srazu, hulí svoji elektronickou cigaretu, tady se to všechno promítá na pořádném plátně, večer jsou připraveny klanovky, tady máme obrovskou tombolu, která za chvilku vypukne a můžou se hráči těšit opravdu na super ceny. Tady to projdu, další důkaz, abyste viděli, a zakončím to jednou takovou super zvláštností. Proběhne test i dortového tanka, takže tady ho vidíte, to je tank udělaný z marcipánu. A co bych jsem chtěl vypíchnout, tak je to nový logo. To je nový logo, takže to je tak celý taková krátká reportážička ze srazu BIA 0 a hostů.